Tak já vás tady teda taky všechny moc zdravím. Já jsem si pro vás připravila prezentaci, vlastně do toho, která spadá do toho prvního tématu, a je to teda na téma, jak posilovat psychickou odolnost. A já jsem se konkrétně rozhodla, že se zaměřím na dětskou věkovou skupinu, protože to je taková skupina, se kterou já pracuji fakt každý den, jak už v rámci jako školy, tak i mimo. A je mi to takové nejbližší a na ty děti se tak hodně zaměřuji. Tak, já když jsem přemýšlela, jak teda tuhle prezentaci celkově uchopím, tak jsem si říkala, že já bych si tady jako mohla stoupnout a mohla bych vám říkat nějaké moje zkušenosti, co třeba za ty 4 roky už s dětma mám, jakože co studuju školu, nebo tak celkově za celý ten život, ale chtěla jsem to uchopit trošku tak nějak i profesionálně, takže já jsem kontaktovala paní psycholožku Kamilu Ryšánkovou, možná ji někteří znáte, já bych ji chtěla opravdu moc doporučit, pokud vás tato tématika zajímá. Na Instagramu vystupuje pod jménem dětská psycholožka a má opravdu moc hezky zpracované příspěvky, jak graficky, tak vlastně tam vysvětluje nejrůznější témata, například jak podpořit duševní zdraví, anebo tam jsou teda i aktuální témata, jako třeba jak dětem vysvětlit válku, nebo jak pracovat s dětma v rámci jako dětí a mobily a sociální sítě a všechno takové. Takže vlastně jsem se s ním spojila a celá tahle prezentace bude vlastně ve spolupráci s paní dětskou psycholožkou. Tak. Jako první, tak naopak špatný směr. Tak, jako první si myslím, že je důležité si vlastně říct, co je to ta psychická odolnost. Tak je to teda schopnost zvládání nějaké zátěže a překážek, které se prostě v tom životě objevují a objevují se každému, prostě asi to znáte. Když se řekne nějaká jako zátěžová situace a těžká situace, tak my dospělí si většinou představíme třeba nějaké, nevím, úmrtí v rodině nebo nějakou třeba nemoc, ale je důležité si uvědomit, že pro ty děti může být těžká situace úplně vlastně i pro nás třeba taková maličkost, jako to, že si musí třeba o něco říct, když tam není jejich, nevím, maminka nebo nějaký rodič. Takže pro ty děti fakt je to, jsou to i ty maličkosti. No a teda odolnost neznamená, že to dítě necítí ten stres, že by jako najednou, když je odolné, takže by bylo úplně v pohodě a z pleku jako tam kohokoliv osloví nebo tak, to vůbec. Ono ty emoce cítí, ale nějakým způsobem s nima umí pracovat. Já bych se vás chtěla zeptat, mám tady takovou otázku, jaké je teda psychicky odolné dítě? Napadá někoho? Jaké by to dítě mohlo být, abych vás tak jako i zapojila do toho tématu? Klidně i tady z řady dospělých, jestli někoho napadá. Zkusíte? Víte, jak váháte? Ne? Ne. Neskusíte? Psychicky, když se řekne dítě. Jo, někdo se hlasí, super, tak já tady tak jako předám mikrofon. Tak třeba já si představím psychicky odolné dítě, které nebrečí, když je hodně malé. Jo, že ho nerozhodí situace, kdy třeba je delší dobu bez rodičů, nebo nedostane zrovna ten bonbon, když je v tom obchodě, tak když se nepoloží v takových situacích, tak si to představím já. Super, já vám moc děkuju za názor. A vlastně to psychicky odolné dítě, abych to teda nějak uvedla, tak je to dítě, co má zdravou vlastně sebedůvěru. To je strašně důležité slovíčko, ta sebedůvěra. A to znamená, to asi znáte prostě, že si věří a že si věří dostatečně přesně na to, aby tu situaci zvládl i prostě, když je to pro něho těžké. Takže to jenom tak na úvod. No a my se teď podíváme teda na... My se teď podíváme na konkrétní tipy, jak tu psychickou odolnost rozvíjet. Já jsem se to rozhodla pojat hodně tak jakoby prakticky, ať si z toho co nejvíc odnesete. Tak, jako první tu mám vlastně práci s emocema. Myslím si, že to už je i takové trošku rozšířenější, že ty emoce jsou u těch dětí důležité téma. Ale já bych chtěla, aby jsme tady všichni pochopili, že možná si vybavíte prostě takové to typické třeba dítě, co má nějaký záchvat steku nebo tak. A je to úplně normální u těch dětí, protože ty děti vlastně nemají ještě dostatečně vyvinutý mozek a všechny ty jejich emoce jim ovládá amygdala. To je vlastně část toho mozku. No a aby jsme si to dokázali nějak představit, tak představte si, že vy jako dospěláci si sednete do auta a jedete po dálnici 100 km/h.
No a my jako dospěláci sedíme v autě, ve kterém máme brzdu. A ty naše emoce dokážeme prostě seberegulovat a dokážeme je nějakým způsobem ovládat. Jenomže ti naši malošci prostě sedí v autě bez brzdy. Oni to prostě nedokážou. Nedokážou si říct, že teď se nesmím stekat. Nedokážou to. Nedokážou se ovládat. Takže já chápu, že prostě někde je to samozřejmě s těma dětma těžké. Ale co bychom v takové situaci mohli třeba udělat? Tak typický příklad, že třeba dítě si chce postavit, nevím, věž z kostek a nepovede se mu to, rozlobí se, chytne nějaký záchvat vzteku nebo něco takového. Úplně nejlepší, co bychom v té situaci mohli udělat, je to, že ty děti nějak jako neshazujeme ty jejich emoce. Pojmenujeme to, řekneme, dobře, Pepičku, vidím, teďkom se ti to úplně nepovedlo, asi jsi z toho smutný, možná jsi trošku naštvaný. Jo, pojmenujeme ty emoce a řekneme třeba, můžeme to zkusit za chvilku znova, nevím, jo, až prostě to dítě se úplně jako z těch emocí dostane z těch sil, tak mu můžeme třeba nabídnout nějakou tu pomoc. Tak jo, a ještě jsem chtěla říct, že všechny tyhle příklady, co tady říkám, neznamená, že já bych prostě, že by mi nikdy jako s dětma ve školce jako nerupli nervy nebo obecně s dětma. Prostě jenom spíš tak jako motivovat vás a pojďme se o to všichni pokusit. Tak, druhý bod, co tu mám, tak je vlastně dovolme dítěti a i sobě dělat chyby. Protože říká se, že chybami se člověk učí. A u těch dětí to opravdu platí dvojnásobně, protože oni těch chyb za ten svůj život ještě moc neudělali. A proč tam mám teda vlastně zvýrazněné to i sobě? No ono je sice úplně super, že třeba když dítě rozleje skleničku, tak my zareagujeme stylem jakože jako dobrý Pepičku, nevadí, stalo se, utřeme, v pohodě, chyba se může stát. Ale to je úplně super reakce, jo? Když nějak jakoby, ne, jako prostě to dnes, jakože, že to neděláme velký problém. Ale když mi potom se stane to, že tu skleničku vylijeme my a vlastně začneme si sami sobě nadávat, že jako jaká jsem nešikovná, jaké mám gramlavé ruce, tak to dítě samozřejmě se učí nápodobou a ono to o vás bude, po vás bude opakovat. Takže zkusme se zaměřit vlastně i na vztahu sami k sobě, což si myslím, že mnohdy je jako ještě těžší, možná mi dáte zapravdu jako uznat tu chybu sami u sebe, než u někoho jiného. Takže zkusme to fakt uznávat ty chyby i sami u sebe. Jako další, tady máme podporu u těch dětí vlastně spontánnost a zvídavost. Děti jsou prostě od přírody zvídavé, myslím, že to všichni znáte, prostě dítě se vás 20krát zeptá, proč se to tak děje a jak je to možné, tak zkusme prostě mít ty nervy a být trpěliví a zkusme fakt prostě všechno jim vysvětlovat, co nejvíce nechat poznávat, protože ty děti vlastně tímto způsobem poznávají ten náš svět. A já neříkám, ať prostě si necháte je vlastně hrát třeba v kuchyni s nožema nebo polikat nějaké korálky, jenom protože chtějí poznávat to vůbec, ale třeba když vám dítě začne vyhrábávat jako v šuplíkách prostě vařečky nebo lžičky, jak chce to pojmenovat všechno, tak nechme je a podporujeme je v tom. Tak. Potom tu máme, přijmeme vlastně dítě takové, jaké je, a to si myslím, že pokud prostě jste aspoň trochu empatičtí, tak by to tak jako by vás mělo aj být, že vlastně je fakt strašně důležité, aby to dítě si cítilo jakoby přijmuto. Hodně typické je třeba takové, když se nevím, třeba jako otcovi nebo jako tatínkovi narodí jakože syn a on by z něho kolikrát chtěl mít takového toho útočníka, co prostě bude dávat ty goly v tom fotbale a třeba je to taková zrovna nějaká jako tichá myška, co sedí za knížkou, tak prostě fakt zkusme to dítě přijmout takové, jaké je. Vyvarujeme se třeba i takovému tomu porovnávání, prostě jakože no, Pepíček už umí říct tr a Mařenka už umí hezky stříhat. Fakt zkusme to dítě vzít takové, že každé vlastně je originál. Tak. Potom tady mám takový důležitý bod a to je vzájemné respektování hranic. A já si osobně myslím, že nebo vlastně i paní psycholožka vnímá tento problém, že dneska se hodně tak jako do trendu dostává principy nějaké volné výchovy, o tom tady já nebudu mluvit, na to si vlastně každý udělá ty názory, jaký chcete, ale je dneska rodiče mají hodně problém s tím, že vlastně si myslí, že když dítě ti dají nějaké hranice, že ho tím nějakým způsobem prostě traumatizují, že prostě to pro něho, že mu to přinese nějaké trauma, ale je to právě naopak, dítě potřebuje mít hranice a potřebuje vědět, co se dělá a nedělá. Jo, takže třeba hodně rodičů do sebe nechá prostě bouchat, kousat, kopat, všechno tohle. A je důležité, aby fakt ty děti věděli, že si to nemůžou dovolit, protože potom přijdou právě třeba k nám jako do školky, do školy nebo aj prostě do světa a všude jsou pravidla, všude jsou nějaké hranice a pro ty děti to bude potom strašně těžké. Takže hranice určitě velmi důležité.
Tak. Potom vlastně teda rituály. Ty rituály proti děti představují bezpečí. Jo? Oni prostě, když ví, že se každý den něco opakuje, že každý den se s nima sednete a budete číst tu knížku, tak pro ně to prostě představuje bezpečí. My třeba ve školce typicky máme jako paní učitelky, že třeba svoláváme děti na stejnou písničku každý den, že prostě voláme do kroužku a takhle. Ale může to být o čtení knížky nebo nějaký sezónní rituál. To je třeba, že ty děti ví, že každý podzim prostě se opakuje pouštění draků, nebo nevím, třeba my moštujeme doma jabka, tak prostě cokoliv takového sezónního. No, a jako poslední, ale úplně ten nejdůležitější bod, nechala jsem se ho tady takhle na závěr, je vlastně rozvíjet to dítě k samostatnosti. Hodně rodičů a hodně tak jako i dospělých si jakože dneska myslí, že když tomu dítěti, jak se říká, jako umetou cestičku, takže to pro to dítě bude nejjednodušší, ale ono možná i z vlastní zkušenosti víte, že ne vždycky tady bude někdo, kdo vám tu cestičku bude umétat, takže rozvíjeme dítě k té samostatnosti. A já nemyslím, že byste měli teď prostě dítě, nevím, 3 leté vzít do obchodu a ať si prostě samo nakoupí nebo něco takového, ale je tam důležité to slovíčko postupně. Jo, takže třeba typický příklad může být, vezmeme 3letáka a půjdeme s ním do obchodu. První ho třeba naučíme, ať pozdraví paní prodavačku, potom za nějakou dobu může třeba se zkusit paní prodavačky zeptat, kde mají, nevím, rýži, mouku, cokoliv. Potom třeba může zkusit samo zaplatit a potom, když si projde všema těmahle fázema, tak může třeba, když je to nějaký malý vesnický obchůdek, tak může zkusit si třeba nějaké 2 věci, 3 a i samo nakoupit, když na něho třeba počkáte před dveřma. Ale je důležité, aby to dítě vědělo, že vlastně vy tam jste a vy mu kryjete záda v jakékoliv situaci, kdyby se něco nepovedlo. Tím právě zabráníte vzniku toho traumatu. No a já bych tuhle celou moji prezentaci, ještě tady mám tipy teda na knihy, úplně vlevo je kniha Tohle zvládnu, tam jsou vyloženě vlastně tipy pro děti, nějaké praktické úkoly. A potom knihy napravo 2 pojednávají vlastně o traumatu, trošku to víc rozbírají, takže to jenom pokud by vás toto téma zajímalo, tak děti jsou taky lidi, to můžu moc doporučit. A nebo co se ti stalo? Tak, no a na závěr této prezentace já bych chtěla skončit s takovou myšlenkou. Já si teda myslím, že každé dítě je originál, to už jsem tady trošku nakousla, ale já s každým dítětem, co jsem se zatím setkala, tak každé dítě mě naučilo něco trošku jiného. Já děti úplně miluji, myslím, že to možná jde na mě vidět, když o nich mluvím, ale myslím si, že i my, dospěláci, se máme od těch dětí co učit. Jo? Například já úplně miluji to, jak jsou děti spontánní a jak prostě mají radost z maličkostí. Vidí louži, skočí do ní a další 2 dny jsou z toho prostě ještě úplně mimo, jako mají radost. Takže jenom taková myšlenka, že pojďme zkusit třeba i nemět to jako, že tady jsem já jako dospělák a tady je to dítě, ale pojďme se těma dětma zkusit i inspirovat a něco hezkého si od nich odnést. Takže to byl teda závěr mojí prezentace a já doufám, že jste si třeba i něco praktického odnesli.